Já soj stehnoň, se vrací jako pošťák Ondra a bude zase uspávat zloprdy. A přijde i tady nohatá blonská. Prima. Kde pak Prima stehnoni? Tohle je cool jízda, kde bude lítat vzduchem nejen jasoň, ale i čuprkány. Nejste profesionální řidič? Jde o jiný druh jízdy. Přesně. Tohle je akční kurýr 2. V neděli večír.